Dámy a pánové, mám tady týdlist a nějakých 20 metod učení, které budeme hodnotit podle toho, jak jsou efektivní. Od těch top strop nejlepších metod až po ty šitozní metody, kterým se rozhodně chcete vyhnout. Jinak já se jmenuji Honza Kohuda, tématiku efektivního a rychlého učení v souladu s tím, co ví současný vědecký výzkum o tom, jak bychom se měli učit, jak funguje náš mozek, se zabývám už nějakých 7 let. Pokud vás toto téma zajímá, tak mi rozhodně ne, sledujte, ale odebírejte, no ale sledovat mi můžete na Instagramu. Bez nějakých dalších zdečných keců se už do toho pojďme pustit. tady dostanu asi hodně hejtu, ale jednoduše z vědeckých studií se ukazuje, že tahle ta metoda učení, zvýrazňování, potrhávání nefunguje moc dobře. Můžete si myslet, že jste nějaké výjimky, že máte fotografickou paměť, ale jednoduše se ukazuje, že to nevede k lepšímu zapamatování, nevede to k lepšímu pochopení té látky, jenom si možná někdy pamatujete, že tahle ta informace byla potržena zeleně, bylo to na druhé stránce, ale už si tu konkrétní informaci nevybavím. Z těch studií ukazuje, že pokud si něco potrhávám zvýrazně, tak se až příliš moc zameřu na nějaká dílčí, individuální fakta, ale už nevidím, jak to zapadá do toho celku, jak to souvisí s dalšími myšlenkami. Proto tu metodu náhodím tady, jakože E. Eh, není to úplně ta nejhorší věc na světě, ale není to vůbec efektivní. Další metoda, ta už je mnohem veselější, jsou kartičky. Ony jsou velmi efektivní, zvláště v případě, pokud je používáte programu Anki, Remnote a třeba z programu Neurocache, kdy vám jsou nabízeny ty kartičky v tom intervalu, který je ideální z hlediska naší dlouhodobé paměti. Ale pozor, není to Topstrop metoda, tam to nemůžu nahodit, protože vás to často nutí se právě jenom učit ty informace na spaměť, ale až tak dobře je nepochopit, nezasadit je do kontextu, nevidět tam ty souvislosti a spojitosti s další tou látkou. Takže kartičky, ať už na papíře nebo v programu Anki nebo Remnout dávám do kategorie velmi slušné. Tady, tahle ta věc, učení se v noci bez nějakých dalších keců, je to šit. Ať už jste noční sovy, raní ptáci nebo třetí ptáci, tak nikdo z vás se nebude učit efektivně a rychle. Třeba v době od jedné hodiny ráno do hodiny třetí ranní nebo čtvrté ranní, tehdy prostě náš organismus nebo mozek nefunguje tak dobře, jak by měl. No, ale tohleto házím rovnou nahoru. Co je to sebezkoušení? přečtu si nějaký materiál, zavřu si ho a zkouším si z paměti říct úplně všechno, co si pamatuju. Pokud se zkoušíte, dostáváte vědomosti z dlouhodobé paměti, tak vám to nesmírně pomáhá vědomosti zapamatovat, lépe je pochopit, lépe organizovat v paměti po delší dobu, je udržet v hlavě a taky lépe organizovat ve své hlavě. No a zároveň máte i lepší takzvanou metakognici, což znamená, že dokážete lépe zhodnotit svoje vědomosti. Vím, co vím a co nevím a musím se to ještě doučit. Pokud si máte z videa odnes od jenom jednu jedinou myšlenku, tak rozhodně tu, že byste se měli více zkoušet, více byste měli dostávat informace ven z vaší paměti. Přečtu si něco odhodím to a říkám z paměti, co si pamatuju. Cvičné testování, to jde taky rovnou tady nahoru k top strop, je to velmi podobné jako sebezkoušení, jenomže tentokrát už neříkáte ty věci nahlas z vaší paměti, ale píšete si je na papír, nebo vyplňujete nějaký cvičný test, který máte stažený z internetu, nebo jste si ho sami vytvořili. Tady budu možná trošku kontroverzní. Mnemotechniky. Je to shit, anebo je to top strop metoda? No upřímně, je to myt metoda. Dá se to, není to nic špatného, ale taky to není takový zázrak, jako vám říkají všichni paměťový trenér, že paměťové techniky vám nahrajou informace zázračně do paměti. Ne. Ze studií se ukazuje, že pokud něco učíme s těmi paměťovými technikami, paměťový palác, nějaký propojovací systém, systém příběhu a podobně, tak to má velmi často krátkodobé účinky, tak je trvá dlouhou dobu, než se naučíme tyhle ty metody dobře používat, což je nevýhoda u každé metody učení. No a taky jste často závislí takzvaných spouštěčích. Když vám vypadne ten spouštěč, co vám aktivuje, tu vtipnou zajímavou představu v mozku, tak se bohužel těm informacím nedostanete. No a taky ty vědomosti nejsou automatické. Nevzpomenete, nevzpomenete si na ně lusknutím prstu, ale musíte nejprve rozklíčovat nějakou tu představu, a to je samozřejmě poměrně nevýhodné. Jo, třeba mám něco říkat v zahraničí, když si objednávám jídlo, ale musím rozklíčovat to, že tady tahle ta věc, je tahle ta představa, nějak se k tomu dostat a to trvá spoustu času a tak tu vědomost nebo tu informaci často nepoužiju. Tady máme další věc a to je moje srdcová záležitost. Pomocníček, ten jde rovnou nahoru. Je to systém, jak si organizovat a plánovat učení se na zkoušky, maturitu anebo na státnice. Vy díky tomu systému víte, co už umíte, co ještě neumíte, co byste se měli doučit, taky víte, kolik procent z těchto tří kategorií máte u jednotlivých otázek. Víte, kdy jsem se něco naposledy učil, kdybych měl správně opakovat. Při můžu mít i všechny ty svoje maturitní otázky, zkouškové otázky, státnicové otázky vypracované. Zároveň je to velmi motivující. Ono je fajn vidět, jak se nám mění ty statusy z toho špatného, nedobrého stavu nebo nedobrého stavu na učení té otázky, k tomu, že už to umíme velmi dobře. No a taky vám to pomáhá se učit rychleji. Vy už si nemusíte pamatovat to, co už umíte, co neumíte, co byste měli opakovat. To všechno si pamatuje ten váš systém a tím pádem se vám uvolní místo v pracovní paměti, což znamená, že máte víc prostoru pro to učení a to vede k rychlejšímu studiu. Další metoda, kterou ohodnotím, je čtení a to přesunu tady do té kolonky jakože É. Pokud si něco čtete dvakrát, třikrát, čtyřikrát, tak vám to čtení půjde rychleji, bude to plynulejší, dokážete číst rychleji, dokážete odhadnout, co bude následovat dalším ostavci. Ale upřímně, se to nepřenese do té dlouhodobé paměti. Jakože některé informace ano, ale většina z těch informací se tam nepřenese, taky to moc dobře nepochopím. Takže co chci říct, jenom si tu svoji látku nečtěte, je to taková eh, nemoc dobrá metoda učení, je fajn tam. Přidat i nějaké další techniky, které pozvednou to čtení na vyšší úroveň. Ale to samotné čtení, opakované čtení, je velmi často k ničemu. Jenom máte dobrý pocit, že něco děláte, ale reálně se to nepropisuje do vaší dlouhodobé paměti. Další metoda je biflování neboli učení se na poslední chvíli. A toto hodím rovnou tady do kolonky SHIT proč tohle to dělám. No pokud se něco učíte na poslední chvíli, jako OK, může to fungovat, zkoušky, státnice, maturitu, můžete udělat. Ale jak se ukazuje z vědeckých studií, zabírá nám to víc času, minutově nebo hodinově strávených učením. Rychleji ty vědomosti zapomeneme. Možná si říkáte, no OK, tak písemku jsem udělal, tak ty vědomosti už nepotřebuju. No jo, ale čím víc máte uložených vědomostí v paměti, tak tím snadněji se učíte nějaké další informace. Jo, no, pokud mám v paměti plácnu 10 informací, tak se budu učit mnohem pomaleji než někdo, kdo má 100 informací v paměti. Jelikož ten člověk má víc možností vytvořit propojení mezi těmi novými informacemi a tím, co už má v té svojí paměti. Pokud nemáte nic v paměti, učení vám bohužel bude mnohem pomaleji. No a tím pádem musím rovnou do té kolonky nahoru přesunout průběžné učení jako tu Top strop metodu. Jak jsem říkal, je to opak toho biflování učení zabere minutově nebo hodinově méně času. Jo, pokud se učím třikrát, Namísto toho, abych se učil jednou, klidně tím ušetřím 40% času v minutách nebo v hodinách čistého času, který strávím tím učením. Dále si to pamatuju, lépe to pochopím a taky se zlepšuje transfer, což znamená, že dokážu tu informaci aplikovat i v jiných kontextech. Naučím se něco v matematice a dokážu to aplikovat i ve fyzice. Tady se zase bojím udělat to hodnocení. Je to metoda poznámek a já ji přesunu tady do toho midu. Ale pozor, ty poznámky by mohly být i velmi slušné a taky by ale mohly být třeba jakože takové, jakože eh. Záleží na tom, jak tu metodu provádíte. Pokud poznámky tvoříte tak, že máte před sebou otevřenou knížku, studijní materiál a jen tak nějak drobně zjednodušujete a přepisujete to, co vidíte v tom svém studijním materiálu, tak to nebude fungovat moc dobře. Jo, jenom pasivně znovu obnovuju informace v pracovní paměti, nějak se nenutím o tom přemýšlet. Naopak, pokud máte knížku zavřenou a píšete poznámky ze svojí hlavy, že vzpomínáte, vybavujete si ty informace a k tomu píšete vlastně vlastními slovy, vymýšlíte spoustu různých příkladů a ještě se i třeba zaměřujete na to, jak je ta látka organizovaná, s čím dalším by to mohlo souviset, tak by to mohlo být velmi slušné a klidně i top strop metodou. No ale většina lidí používá ty poznámky takže má otevřenou knížku i jenom něco drobně zkracuje, přepisuje, upravuje a tím pádem ani to zpracovávání těch vědomostí v hlavě není tak dobré a proto je to neúčinná metoda. Čím víc byste byli aktivní u toho, čím víc se spoléhali na svoji vlastní hlavu, vzpomínky a dostávání těch vědomostí z hlavy, vymýšlení svých příkladů, tak tím by to byla efektivnější metoda. Přepisování je za mě Šit metodou, tady to můžu rovnou, přesunout, protože to nevede k vůbec žádnému dalšímu zpracovávání těch vědomostí, přemýšlení o tom významu, přemýšlení o té důležitosti, o nějakých souvislostech a podobně. Nebo víte co? Přesunout to do toho, jakože E, protože je to. Podobně účené jako opakované čtení. Jenom se opakovaně vystavuju těm informacím, ale nijak s nimi aktivně nepracuju. Přepisování se prosím vyhněte. A když už jsme u toho, tak tady hodím rovnou do toho šitu tohleto. Multitasking. Pokud při učení koukáte čas od času do telefonu, odpovíte někomu na zprávu, zkontrolujete zprávy, mrknete na TikTok, tak je to jedna z těch nejhorších věcí, které můžete udělat pomaluje to učení, vytváří to takzvanou zbytkovou pozornost, což je velmi zjednodušeně řečeno takový bordel ve vaší pracovní paměti. No a ta pracovní paměť má malou kapacitu a pokud je tam ten bordel, tak bohužel nevyužívá mozek na 100%, ale využívám ho na 80%, 60%. A to nevyhnutelně povede k tomu pomalejšímu učení. Moje, ale taková oblíbená metoda učení je tenhle ten pán. Poznáváte ho někdo? Než vám řeknu, kdo to je, tak je to Mike. Nebo. <laughs> to jsem úplně pokazal ten vtípek, nebo spíš je to hádání. On je to teda Michelangelo a ta metoda učení se jmenuje učení Michelangelovské a nebo vrstvené učení. Ve své podstatě jde o to, že když se něco učíte, tak se nikdy nesnažte něco učit rovnou do podrobností a detailů. Ne, učte se po vrstvách. Učení stejně jako zlobři nebo jako, vrst, nebo jako cibule má vrstvy. Co to znamená? Jo, nejprve dostanu do paměti tu základní vrstvu. Ty hlavní nadpisy, podnadpisy, hlavní koncepty. Učím se ty velké kameny těch vědomostí. A až potom, když mám ty základní vědomosti, tak jdu víc do hloubky, víc do podrobností. No a díky tomu, že už mám ty základní vědomosti, mi ty podrobnosti a detaily a ty složitější koncepty polezou mnohem snadněji do mé Paměti. Učení se s kamarády. Tahle metoda učení může být velmi slušná. Taky může být myt a zároveň může být i jakože e. Já to hodím tady a budu předpokládat, že vy budete používat tuhle metodu v té nejvíc efektivní formě. Jaká to je forma? Já se nejprve učím ty informace doma. Přečtu si je, pak se sejdu s kamarády a navzájem se budeme zkoušet. Potom si dávat nějakou zpětnou vazbu, dovysvětlovat si tu látku. A pak překročíme nějaké další otázce, ze které se zkouší někdo jiný z té naší malé skupinky. A víte co? To je vlastně top strop metoda. Ale. OK, nechám to tady, protože předpokládám, že spoustu z vás to bude dělat tak, že potom budeme řešit nějaké jiné věci, pomlouvat jiné kamarády, pomlouvat učitele, nebudeme se pořád jenom navzájem zkoušet. No a pokud byste se učili s kamarády tak, že se jenom potkáte a každý se učí nějakou svoji věc, nemluvíte na sebe, tak je to za mě myt, metoda učení, jelikož se aspoň motivujete k tomu něco dělat. No a pokud se učíte tak, že v podstatě jenom pomlouváte jiné kamarády, bavíte se o jiných věcech a občas něco do té školy uděláte, tak je to opravdu jako že é. Ale já to nechám tady, že se zkoušíte navzájem s kamarády, poskytujete si zpětnou vazbu, vysvětlujete si to a pokládáte si další další otázky. Teď mi moje osnova žádá, abych ohodnotil učení se na spaměť a já si uvědomil, že tohle to je ikonka učení se na spaměť a to je opravdu shit metoda a tahle ta ikonka je to sebe zkoušení, tak to přesuneme. Jo, učení se na spaměť slovo od slova, fakt není něco, co byste chtěli dělat. Nikdy se neučte řádek, pořádku, slovo, od slova, nějakou látku. Nevede to k dobrému pochopení, informace rychle zapomenete a navíc je to strašně náročné, a je to velká nuda. Další metoda je za mě velmi zajímavá a to jsou myšlenkové mapy. Ty jsou obecně považovány za opravdu top strop metodu, ale ze studií se ukazuje, že třeba to sebezkoušení, testování vždycky porazí to vytváření těch myšlenkových map. Na druhou stranu je to fajn metoda pro uvědomění si různých souvislostí, spojitostí. Můžu to používat i k tomu sebezkoušení, že vidím nějakou větev myšlenkové mapy a řeknu si, co o té dané větvi vím, takže to řadím jako velmi slušnou metodu. Teď se dostáváme k mojí srdcové záležitosti. Feynmanově technice. Tu rovnou přesunu tady do top stropu a hned vám vysvětlím co to vlastně je. Feynmanova technika není nic jiného než to, že si hrajete na učitele. Vysvětlujete ty nějaké informace, vědomosti, které se učíte nějakému imaginárnímu pětiletému dítěti. Když se nutíte něco vysvětlovat tak se i nutíte ve svojí hlavě tu látku opravdu dobře pochopit, vymýšlet různé příklady, uvědomovat si ty souvislosti. A bum, to vede k velmi silnému učení. Jinak v pokročilejší verzi tu Feynmanovou techniku provádíme tak, že si napíšeme na papír název toho tématu a pod to jednoduše v bodech vysvětlujeme. Co je zásadní, nikdy nevysvětlujte tak, že jenom kopírujete to, co vidíte v těch svých studijních materiálech nebo to drobně zjednodušujete. Fak používejte svoje vlastní vl vlastní formulace a uvádějte nebo vymýšlejte co možná nejvíce různých příkladů. Za mě opravdu top strop metoda, kterou musíte používat. Tenhle ten otazníček nám značí, že si při učení pokládáme otázky proč to takhle je, jak to funguje, proč je to důležité, jak to souvisí s nějakou další látkou a podobně. Já to nazývám, nebo ne, že já to nazývám, ono je to nazýváno hluboké zpracovávání informací, kdy více se nutíte přemýšlet o významu té látky, o těch souvislostech s dalšími vědomostmi ve svojí Paměti. Není to top strop metoda, tam to asi nemůžu zařadit, ale je to rozhodně velmi slušná metoda, kterou musíte používat, když si něco čtete. Nikdy si jenom nečtěte, ale nutíte se těmi otázkami, proč a jak víc o té látce přemýšlet. Pak tady máme tohleto rajčátko, které hodíme na myt. Co tím rajčátkem myslím, je to Pomodoro technika. Učím se 25 minut Minut pauza, a pak se znova 25 minut učím. A to není ani tak metoda učení, jako spíše způsob, jak se donutit k tomu učení a jak se lépe soustředit. Nicméně, 95 minut není žádná magická doba, ale jednoduše není to ani špatná metoda učení nebo špatná metoda koncentrace, prokrastinace, tak ji dávám do toho midu. Pak tady máme teorii stylu učení. Někdo je auditivní, někdo je vizuální, někdo je kinestetický, no a pokud se učíme podle téhleté teorie tím svým preferovaným stylem učení, tak budeme dosahovat lepších výsledků. Proč jsem ukazoval ty uvozovky? No ona, tato teorie je dávno vyvrácena. Stovky studií nám ukazují, že ty styly učení nemají žádnou evidenci ve vědě. Pokud se učím tím svým stylem učení, tak nedosahuju o nic lepších výsledků, než kdybych tenhle ten styl nepoužíval. Neměli bychom přizpůsobovat styly učení svým nějakým preferencím, ale spíše té látce, kterou se snažíme naučit. Pokud se učím Zeměpis, měl bych se učit asi z té slepé mapy vizuálně. Pokud se učím básničku, budu používat auditivní metodu učení. A tak přesouváme ty styly učení do šitu. A to hlavně z toho důvodu, že je to teorie, která je strašně hypovaná. Všude se o tom mluví, všude se o tom učí, ale jednoduše proto není žádná evidence ve vědě. No a nakonec jsou tady přestávky, které dávám do velmi slušné kategorie, jelikož jednoduše nejsme schopni se učit nekonečně dlouho. Ten náš mozek po nejpozději po 90 minutách je už potom hodně, hodně unavený, znečištěný. Potřebujeme si odpočinout, abychom potom mohli být schopni se učit naplno. Pokud si ty pauzy nedáváme, tak jednoduše se budeme učit mnohem, mnohem pomalej. Jinak u těch přestávek doporučuji používat pravidlo pěti. Počet minut Soustření, vidělte pětkou a tak dlouhou dobu odpočívejte. A to je konec. Do komentáře mi napište, co si o tom mém hodnocení myslíte, zda souhlasíte, nesouhlasíte, s čím konkrétně nesouhlasíte a kam byste tu nějakou konkrétní metodu učení posunuli. Pokud vás zajímá tématika efektivního učení, produktivity, prokrastinace nebo toho, jak se méně stresovat, tak mě rozhodně sledujte. Teda ne sledujte, zase jsem udělal tu stejnou chybu, ale odebírejte a sledujte mě na Instagramu. Já se na vás těším u nějakého dalšího videa, možná ještě malinká poznámka, pokud vás to zajímá víc dohloubky, tak navštivte můj web, jak se rychle na kterém jsou kurzy, které jdou opravdu do a podrobností a obsahují návody krok za krokem. Já se na vás moc těším u toho nějakého dalšího videa nebo v členské sekci kurzu, tak se mějte hezky, ahoj.